A jenom Filip. Večeřák Jakub Baník Ostrava a Hýl Petr TJ Ostrava. Jeď. První, k sobě, pozor. K sobě si tahej. Beri ty nohy. Pozor. Pojď nahoru. Dělej Filip nahoru. Na žluté židlice skončilo utkání mezi Alexem a Karlem. Zvítězil Alex za 10 a oba dva se stávají vítězi kategorie. Jeď, Filipe. Pořádně k sobě. Až Něku nastoupí. No, toč to! Hráček Krištof Hradice, Nepouští si. Plesová Simona Lucinec, Zvedni zadek! Žuščák Nohy, zvedeš se! Matias Král, TJ Ostrava. No. Filipe, no! Do žití. Zaber, Filip, pěkná práce na zemi. Filipe, jeď. K sobě. No! Kurní čopa. Ona je výborná. Beri ty nohy. Skončilo utkání mezi Janáčkem a Špinacovou. Zvítězil hráček Krištof Nastupuje Žuščák Jan Bohumín, Matias Král, TJ Ostrava, Přetoču, pozor. Karel Martin, Český Těšín. Filip, to máš jít tak přes nohu. Kyňu první. Pozor. No. Máte. Filip, beri i ty nohy. Nohy ber. Žvínaň ho. Filip, máš 10 sekund, tak makám. Dělej, Filipe, pozor. No! Na zelené židlici skončilo utkání, zvítězil Kršňák Filip za jeden pomocný bod. A styď se! To měli dát holce za ten jeden bod. No to ne, jako. Ona nic nedělá. To jako ne. Já jsem neměl ten zápas, já jsem si dal až nakonec. Dalšímu utkání nám nastoupil Jako bacha, protože se budu hádat já. a Hýl. Já se nehádám.